V minulé epizodě jste mohli vidět, jak jsem se po tréninku s miskama vydal splnit třetí výzvu, kterou si pro mě přichystal Huawei. Takže dneska uvidíte, jak jsem se popral s výstupem na Sněžku. Máme 11.10. něco po 8. hodině ráno a dneska mě čeká výstup na Sněžku. Nejradši bych spal tady v této posteli dál, protože jsem střihal asi do 3:30 do rána, takže jsem brutálně nevyspalej. Opět. A něco mi říká, že tenhle ten den bude stát za to. Tak ještě teď koukám na webové kamery. V peci pod Sněžkou to nevypadá vůbec špatně. Ale když to tady nahoře... To bude celkem maso. Nazdar. Sabra. Asi jste přišli na to, že s náma dneska pojede ještě Vidrail, který nám pomůže s kamerou. Já jsem se musel ještě koupit boty. S takovým týmem já nikam nejedu. No, Hanko, tak prej jedeš. A s lehkým časovým zpožděním jsme vyrazili do pece pod Sněžkou. Vypadá to, že jsme dorazili do pece pod Sněžkou. Já jsem tady na tomhle místě poprvý životě. Já jsem totiž nikdy v životě na Sněžce nebyl, takže pro mě je tohle takový úplně první výstup se mnou. Nevím, co mě čeká, možná proto se nebojím. Ale jediný, co teda musím říct, že tady začíná být strašná kosa. Máme přesně 12 hodin a v tuhletu chvíli startujeme časomíru a jdeme nahoru na Sněžku. Jsem zvědavej, za jak dlouho to vyjdeme. Nemůžu. Trasu jsme měli naplánovanou následovně. Na vrchol se dostaneme přes luční boudu. No a na samotný výstup máme pouze 6 hodin. Ne protože bychom chtěli, ale protože v 18.00 vyjížděla poslední lanovka zpátky dolů. Jsme 59 minut na cestě. No jako kecel bych, kdybych řekl, že nejsem zadejchaný. Víte, jak poznáte, že jsme fakt hodně vysoko? Oh, tohle to je sníh. No a čím jsme stoupali výš, tak tím logicky bylo i více sněhu. Takže jsme se vybourali s dronem, tak uvidíme, v jakém je stavu. Že? Ještě že sníš. Dobrý, jo, jo. Svítí. Tak já mám zničený už dvě vrtulky. První jsem zničil v Černobylu, napál jsem to do stromu. A druhou jsem zničil na Sněžce, napál jsem to do stromu. Jsi ráda, že jdeš s náma na ten výlet. Miluju výlety na Sněžku a miluju tři bláznivý youtubery. Který furt melou něco, co by určitě ocenil můj syn, ale já to vydržím. Zabijte nás někdo. Tak jsem si myslel, že už jsme nahoře, protože tamhle vidím takový značky. Jsem zjistil, že tady je nějaká chata a že půjdeme ještě o kus dál. Ještě jednou to Tak jsem si naměřil tep, mám 138. To je málo nebo hodně? To je akorát, by si měl vlastně pracovat v tepové frekvenci 130-140, protože jak jsi říkal, že včera jsi byl běhat? Včera jsem byl běhat a měl jsi 180, takže no. V tom případě, když seš nad svojí vlastní tepovkou, tak už si bereš energii na výkon ze svalu, což je špatně, ty bys měl brát energii na výkon z tuku. OK, tohle je asi dobrý vědět, ale tep netep, jde se dál a počasí se zhoršovalo. Takže, aby toho nebylo málo, k tomu sněhu se taky přidala neskutečná mlha. Kdeže si říkáš, že tak? Tady, tam? Tamhle ta šmouha, není to chata? Jo, tamhle to přesně, Jirko, jasně. Jídlo! Jirko, to už říkáš hodinu a půl, že už tam bude chata. Věří jen? Já jsem prostě tuhle tu výzvu nemohl dělat na jaře, v létě. Když je krásný počasí, je teploučko. Ne, já prostě musím to dělat v říjnu, když tady na Sněžce už je hromada sněhu. Občas jsou tady závěje sněhu vyšší než jsem já. Tenhle ten tmavý flek, to je budova asi 15 metrů od nás. Luční bouda. A myslím si, že tady dáme pauzičku. Krátkou. Tak jo, zastavit se, zahřát se, dát si horký čaj a nabrat další síly. Jo, to je přesně to, co jsme potřebovali. Vím, že v tuhletu chvíli bych měl asi jíst trošičku nějaký jiný jídlo podle jídelníčku, ale
Tohle jsem si prostě nemohl odpustit. Tak jsme si tady na Luční boudě dali teďkon oběd a horký čaj. Ale moc dlouho se zdržet nemůžeme, protože za 2 hodiny a 10 minut končí jízda lanovky a do té doby my se musíme dostat na vrchol, protože potřebujeme se z vrcholu dostat lanovkou dolů, protože dolů pěšky to fakt nejdeme. Teda fakt nejdeme. Wow, to je kosa. Tak připravený dál? Ano. Ne. Ne? Vůbec, nelžete, všichni víte, že nejste. Jako třeba absolutně netuším vůbec, kde to teď momentálně jdeme. Já si myslím, že kdyby jsme to teď měli otočit, tak se asi nejspíš ztratím, protože netrefím cestou zpátky. Sice jsem aspoň po obědě, takže jsem doplnil energii, ale nejsem odborník. Ale řekl bych, že tady chcípnu. A když ne já, tak nejspíš mi umře technika, protože k tomu všemu ještě začalo sněžit. A zrcadlovka se upřímně řečeno nekoupe zrovna dvakrát ráda. Jestli celý výstup byla příjemná procházka, tak v závěru jsme si to vynahradili. Teplota pod nulou, silnější vítr, nepříjemný sněžení a všude led. A do tohoto vědomí, že za hodinu nám jede lanovka a my nevíme, jestli ji stihneme, no hlavně žádnej stres. A tohle je výsledek, jo. Tohle to je to, proč jdu nahoru, jo. To je ten důvod, proč tady vypouštím skoro duši, jo. Ano, správně, Marťas. Já už něco vidím. Tohle je vrchol, jsi si jistý? Dámy a pánové, já mám pocit, že mám totálně zamrzlý objektiv. Doufám, že mě trošku aspoň vidíte. A momentálně jsme zůstali na vrchol, teda doufám. Tamhle ještě máš 10 schodů, tak to stupni tamhle po 10 schodech. OK. Hanka ještě nás dochází, protože jsme nasadili trochu tempo. Dostali jsme se na vrchol Sněžky. Doufám. Čas 17 hodin 12 minut, což je čas, který jste měli tipovat, za který vyjdu z pece pod Sněžkou přes Luční boudu sem na Sněžku. Co myslíš? Je splněná výzva třetí? Si pište. S přehledem. Sice trošku nemůžeme nikdo mluvit a vypadá, že jsme přebrali, ale jsme naprosto střízli, jen máme zamrzlý pusy. To je nádhera, co? Přesně když jsme se dohadovali, že třetí výzva bude výstup na Sněžku, tak říkali, uděláš si, Marťas, krásnou procházku, uvidíš ty krásy České republiky. A co musím říct? Jo? Stojí to za to! Je to tady nádherný. Možná někdy v létě. Teď jeho přítelkyní a tyhle ty výlety mi chtěl dělat tak co 14 dní, tak nevím, jestli by si ho vybrala za partnera. Kdybych byla mojí přítelkyní a chtěl bych po tobě tyhle výlety, tak bych asi zase brzo byl single, si myslím. Tak a máme to za sebou. Zvládli jsme to a ani to moc nebolelo. Tímhle projektem vám chci ukazovat, že cvičit nebo hejbat se nemusí člověk jen ve fitku. Nebo to dělat vrcholově. Jde to dělat i naprosto přirozenou cestou. Člověk něco zažije, když bude mít štěstí, tak uvidí třeba i něco nádherného a přitom všem dělá něco pro svoje zdraví. No a tenhle ten konec, co jsme šli, tam jsem jako regulérně myslel, že fakt jako umřu. Já jsem jako už natáčel vzkazy pro svoji rodinu. Že já jenom chci říct, že pokud tady teď na tomhle místě, tady na Sněžce umřu, tak veškerý můj majetek nechte na pokoji. Jo, a co se týká čtvrté a poslední výzvy, tak ta pro mě bude asi úplně nejnáročnější ze všech. V pondělí 24.10. budu muset ujet na kole z Plzně do Prahy před televizi Očko. No,
tak to jsem na sebe zvědavej.